Ahoj všichni, vítejte u nového blogu, dneska to bude nakupování a bude to takový mix-mash, trošičku nakupování z Anglie, trošičku nakupování z Čech, protože se mi prostě stalo to, že holky přijaly, vybalily si věci, začala jsem nějak ty věci používat, takže stalo se, takže vám neukážu úplně všechno, co jsem si koupila v Anglii, ale aspoň kousek. Já i tak doufám, že se vám to video bude líbit. Začala bych Primarkem, kde jsem si jako první koupila tyhle ty lakované boty. Ale úžasných 7 liber, takže musíte uznat, že jsem je tam prostě nemohla nechat. A prostě lakovky. Mně se líbily hrozně jedny v Cáčku s takovou červenou, teda v Cáčku CCC, takovou jakoby červenou vložkou vevnitř, ale byly okolo nějakých 2000, což jsem si říkala, jakože CC, jako proč? A když jsem viděla tyhle a byly za 7 liber, tak jsem si říkala prostě jo, ty potřebuju nutně. A tak jsem si je koupila. Měla je dokonce i v nude a přemýšlím upřímně, že si je ještě koupím v ty nude, až se tam vrátím. Jako další jsem si koupila tohleto úžasný pyžamo. Má na sobě lední medvídky, je takový chlupatý, má tady takový detail mašličky. A je úplně strašně teplý, vršek vám bohužel neukážu, protože je ve špíně a ten vršek je takový klasický, jakoby košilový na zapínání. Myslím, že se to jmenovalo Boyfriend pyžamo a stálo 9 liber a určitě si budu chtít koupit nějaký další, třeba kostičkovaný nebo něco takového. Potom jako další věc mám tadyhle tu šálu, má tady dole třásně a je prostě úplně úžasná a stála jenom 3 libry. Takže úplně super, nekouše, je hebká. Poslední věc, tak jsem si koupila tadyhle tu tašku na make-up, která musím říct, že je úplně super, protože je velká. Líbí se mi, jak je taková třpitivá, hezky se do ní leze, vejde se do ní hrozně moc věcí a ta stála 2,50. To mojí další zastávkou bylo H&M, odkud mám tenhle ten svetr, ten stál asi 6 liber, je to takový svetr tričko, má to malinkou vzoreček, nevím, jak moc dobře to vidíte, asi úplně ne, je takový tmavě šedej. A potom jsem neodolala, já teda jako mám velkou hlavu, nějak čepice moc nenosím a kšeltovky vůbec, ale nevím teďka, jak to moc uvidíte, protože mám brdo, ale ono to má kočičí uši. A mně prostě ta kšeltovka přišla strašně roztomilá, takže jsem ji potřebovala. Jsem ji párkrát na sobě měla, když třeba pršelo, takový ten lehký déšť. Myslím si, že ji možná budu nosit i teďko, jakoby když sněží. A ty uši jsou prostě roztomilý, si teda já osobně myslím. A tady vzadu ještě má napsáno mňau. Holky tak prohlásily, tu kšeltovku taky potřebujou, takže jsme zavítali do H&M tady na Příkope a koupila jsem holkám tady tu kšeltovku s kočičkou a holky ji milujou. A já jsem potom byla v Pepku jsem si koupila tenhle ten polštář, který stál 59 korun, takže musíte uznat, že je úplně boží. A ještě myslím, že měli v šedým a upřímně přemýšlím, že si pojedu i ještě pro ten šedej. Pak jsem si tam koupila takhle 4 druhy ozdob. A ty třpitkatý jsou polystyrenový, trošku ty třpitky z nich padají, ale zase s tím můžete házet po zemi, se s tomu nestane, tyhle jsou plastový. A hrozně se mi líbilo, jedno to balení taky stálo 59 korun a bylo jich tam myslím, že 8. Mám turený ve váze. Hrozně se mi to líbí. Co se týče DMK, narazila jsem na tyhle ty šampóny od Davu. Hodně blogerek si chválí šampóny od Davu, tak jsem si říkala, proč je neskusit. Ještě jsem je neskoušela, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Když jsem viděla ten rozjasňovač od Essence, tak jsem si říkala, že ho musím mít. Byl za 100 a je v limitovaný vánoční edici, takže doběhněte do DMK, doběhněte jména a určitě, pokud máte rádi rozjasňovače, pokud jste světlejšího typu jako já, tak si myslím, že ten rozjasňovač je prostě úplně skvělý. V DMku byly tyhle ty rtěnky od Miss Sporty. Já musím říct, že když jsem je tam viděla, tak se mi strašně líbilo to balení. Úplně jsem tam stála a říkám, Hani, tohle balení. Ono stály 59 korun a musím říct, že jsou krásný, krémový. Já mám teďka tu 102 na puse. Upřímně přemýšlím, že ty peníze tam budu koupit asi možná i všechny odstíny, protože se mi hrozně líbí.
jak to balení, prostě tak i ta výdrž a krásně hydratujou. A opravdu o hodně velký překvapení pro mě. Tenhle ten lak na nehty, který je třpitkatej, stál myslím, že 39 korun, byl teďka v akci. Je to jakoby kombinace černých, stříbrných třpitek a je to takový ten hodně jakoby hutnej lak, takže se z těch nechtů opravdu hodně špatně sundává, ale opravdu hodně špatně. Na to se bohužel musíte připravit, ale to jsou veškerý třpitkatý laky. Takže v Anglii tak byl tenhle ten rozjasňovač, je od kolekce 17 a je tady napsáno, vlastně jsou to jakoby 3 možnosti rozjasňování, takže můžete to použít jako bázi, to jsem ještě neskoušela. Potom ho můžete jakoby vklepávat jako samostatně, anebo si ho můžete smíchat se svým oblíbeným make-upem. Takže za mě je opravdu jakoby dobrý, hezky se roztírá a nedělá hlavně fleky. Ta báze od Beriem, ta pro mě je úplně skvělá, teďka ji používám, mám ji teďka i na sobě a musím říct, že jsem s tím hrozně spokojená. Potom další 2 věci. Podle make-upu já úplně nadšená nejsem, přijde mi, že se hrozně špatně roztírá, a ať už prostě štětcem, ať už houbičkou, ať už prostě prstama. Nevím, prostě mě to nějak, a hlavně se nedá jakoby vytvářet jakoby nějaká krytost, protože on se úplně začne na té pleti rolovat. Takže za mě tenhle ten make-up byl strašně velký propadák a k tomu jsem si vlastně brala tenhle ten primer. A u toho primeru já mám podobný, ale já to ještě zkusím přetestovat zvlášť, třeba ne tyhle ty 2 make-upy, nebo tenhle ten nechat víc vsáknout. Uvidím a určitě vám dám ještě vědět. Tyhle ty linky od Maybelline, musím říct, že ty byly pro mě hrozně velkým zklamáním, protože prostě namalovat se s nima skoro nedá. Ten šeteček je strašně tvrdý a spíš to jakoby opravdu je to, kdybyste si dělali tetování. Ještě od Too Faced. Tyhle ty krásný oční stíny od Too Faced. Tyhle ty krásný oční stíny, které jsou modrý, lesklý, třpitkatý, tmavý a hrozně se mi líbí, jsou krásný, byla jsem s nimi několikrát namalovaná, vůbec neprášej a koupila jsem je v TK Maxu a koupila jsem je za 2,99, takže na Too Faced úplně výborná. Celinky prostě pro mě vůbec nefungovaly, tak jsem si tady ještě koupila od Beriem nový linky a ty musím říct, že s těma jsem hodně spokojenější, s nima jsem i dneska namalovaná. Furt je ten šeteček takový poměrně tvrdý, že to je spíš takový ten fixkový hrot, ale jako není to nějak moc špatné. Potom tu mám pár výrobků, co se týče pleče opěleť a já už jsem o této značce mluvila. Musím říct, že ji mám hrozně moc ráda. Vzala jsem si od nich peeling, protože měli v Bootsu 30% slevu, takže mám tenhle peeling. Potom mám ještě Miracle Oil, který by měl být na noc používat a měl by udělat to, že za 3 týdny byste měli vypadat úplně úžasně, krásně mladě. Vydáte vlastně do rukou, promnete ho, smejete vlastně veškerý nečistoty z obličeje a já vždycky to ještě vezmu jednou horkou vodou a potom to vezmu ručníčkem malým, který někdy mám i nahřátej. To máslo, který by mělo být taky odličovací, ale musím říct, že jsem ještě úplně nepřišla asi na to, jak ho používat, protože to na mě nezanechává nějaký velký efekt. Potom jsem vzala od Sleeku tyhle ty 2 tvářenky. Jedna je hodně růžová, jedna je hodně oranžová. Přiznám se, že tu růžovou jsem nechtěla, chtěla jsem jinou barvu, ale bohužel tam nebyly jakoby na těch testech, tam nebyly vypsané ty názvy, takže jsem prostě vzala to, co bylo nad tím a bohužel to byla špatná barva. Stalo se. No a potom jsem si ještě vzala jednu paletku, kterou už znáte z mýho tutoriálu, která se strašně špatně otvírá a já vždycky myslím, že u toho umřu. Je to tahleta zlatá limitovaná vánoční. Ano, mám 3 věci ze Sleeku, protože měli akci, kupte 2 věci a jednu máte zadarmo. Takže tyhle ty 3 věci. A potom ještě od Beriem, tenhle ten lak na nehty, která je taková jakoby holubí, šedá a hrozně se mi líbil, měla jsem ho na rukou, rychle schne, vydrží, takže já určitě budu zkoušet tyhle ty, určitě nějaký koupím.
A ještě poslední věc, kterou mám z Bootsu, tak je tahle ta voňavka. Já už od nich z této řady mám jednu věc a musím říct, že tam je hrozně moc voněla, takže když jsem viděla další, že mají, protože měli doplněný a zvětšený regál, tak jsem ho prostě musela. Potom nákup Yankee Candles. Tahle ta je Cozy by Fire. A ta voní tak jako... Já nevím úplně, jak to popsat. Víte, že já prostě ty vůně úplně popisovat neumím, ale přijde mi taková lehoulince nakyslá, ale moc se mi líbí. Tahle ta Vanilla Bourbon úplně, to je prostě nádherně sladká, prostě tu teďka, to je jakoby, tu jsem si vždycky zapalovala ty vosky, tak jsem si říkala, vydržím, dokud nenatočím video a opravdu byl to boj. Tahle ta je taková neutrální, malinko voní jako antitabákové věci. Tahle mi upřímně řečeno nevoní vůbec a přijde mi, že celkově nevoní vůbec. Berry Trifle, ta voní nádherně sladce, ta je prostě úplně boží. A to je ta druhá, která mě hrozně voní, na kterou jsem hrozně natěšená, jaká bude. A ta je opravdu sladká, krásná, přesně ta vůně, co já zbožňuju. Měla jsem ještě další dvě, byla to Sněhová vločka, myslím, že se jmenovalo to jedno. To pro mě bylo opravdu velký zklamání, protože to nevonělo vůbec. A další byla Home Sweet Home a ta byla krásná, sladká, ale musím říct, že na internetu jsem si přečetla, že by to mělo být ta vůně nějaká 6-8 hodin. A já mám pocit, že mě to vydrželo nějaký 3-4. Každopádně já vám ten obchod, kde jsem to kupovala, hodím do infoboxu. Takže se tam když tak můžete podívat. Myslím, že jedna stála 56 nebo 59 korun. Blushi a koupila jsem si znova dvě bomby, nebo respektive nekupovala jsem si dvě. Tyhle ty andělíčky jsem si koupila dva, protože je prostě úplně zbožňuju. A potom tuhletu zelenou jsem si koupila jednu, protože je velikánská, takže ji budu moc rozdělovat a myslím si, že mi vydrží na dlouho. A vidíte, jak jsou třpitkatý. A pokud jste neviděli tohleto video z Luše, když jsem udělala jakoby malý demo, tak já vám nahodím odkaz do infoboxu a taky vám ho nahodím někam sem, nebo sem, já nevím, kde to úplně vyskakuje, prostě tady takhle někde a určitě v infoboxu budete mít odkaz, takže když tak případně podívejte se, testovala jsem tam hodně bomb a je tam vlastně celý ten proces od toho, kdy to člověk hodí do vany, co to udělá a potom je tam i nějaký můj komentář. A málem bych zapomněla úplně největší radost, kterou já jsem si udělala, tak jsem si udělala včera a koupila jsem si nový telefon a jak asi někdo můžete odhadovat, tak je to iPhone a je to jenom teda v uvozovkách jenom 6, protože jsem dospěla k názoru, že tam nějaký úplně asi dobrý, je tam lepší foťák, je tam ten blesk u toho předního foťáku a je tam ten 3D touch u té 6S, ale mluvila jsem s několika lidma, někdo mi řekl ano 6S, někdo mi řekl, že jako ten rozdíl není velký. Třeba Kačenka mi řekla, koupila jsem si 6S jenom protože je růžovej a já jsem si říkala, že mě ta 6 bude, si myslím, stačit a je to teda normální velikost, protože 6 plusko je prostě strašně velký a jinak ho mám, tady to je vidět, tomu tenkrát se strašně špatně sundavá, mám ho ve Spice Grey a tak no, a 64 GB a měli ho v Alze zlevněnej o 1000 oproti Apple Storeu a jiným obchodům, takže včera jsem si udělala radost v Alze, nemohla jsem normálně z toho dospat. Tenhle ten kryt je taky z Alzy, ten stál 250 korun. Je takový hodně tenoulinký, takže opravdu máte pocit, ten telefon je v uvozovkách nahatej. A momentálně mám nového miláčka, no. Takže já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím palec nahoru. Pokud ode mě chcete vidět nějaký další videa, tak prosím klikněte na odběr, pokud jste u mě na kanálu nový. A
Já se budu někdy těšit příště, tak se zatím mějte hezky, mějte hezký den, ahoj!